Ahoj lidi, já jsem Erozočka a dneska si tady ukážeme dárky, co jsem dostala k Vánocům. Je jich jenom pár, ale to nevadí. Bude ještě pokračování, protože pojedu ještě k babičkám, tak. Takže tak. Takže doufám, že se vám bude video líbit, pokud ano, můžete zanechat like, odběr a třeba i můžete sdílet video kamarádům nebo tak. Tak jo, a teď už jdeme na to. Tak jo, jdeme na první věc. Takovýhle tady los. Jako nic jsem v něm neměla a tady ten jakoby nebyl jako přímo pod stromečkem, ale dostala jsem ho jakoby pod talířem, tam jsem měla ještě šupinu. A dostala jsem tady, to jsem teda nedostala nic. Ale měla jsem další dva, který jsem dostala přímo jako pod stromeček, ty vlastně už ani nevím, kde jsou. Tak tam byly jakoby, jak se to říká, no prostě jsem tam vyhrála 40 korun. Tak a teďka přejdeme na dárky od kámošek, tady máme tady tu bale a prostě takovou, píšou tady, že to je koupelová tableta, takže asi něco jako šumivá bomba. A takhle to teda vypadá. Takže tak. Jsem za to mega ráda, takže... Další tady mám takovouhle klíčenku. Na klíče. Logicky, že jo? Tak... takováhle hezká od kámošky taky. Mám to na klíče, ale teď to na klíčích nemám, bych vám to mohla ukázat. Strašně se mi to líbí, takže děkuju moc. Další věc opět od kámošky a kámo. Já s ní jsem tak mega nadšená. Prostě je to... Jo, tak... Je to bezová hůlka. A kamo... Prostě já jsem tak nadšená z toho. Já prostě nevím, co k tomu mám říct. Prostě jí mám strašně ráda a je to super, že jsem jí dostala. Takže děkuju moc. Dále tady máme... Kapesníky, protože kapesníky se hodí, že jo? Takže mám tady asi 11 kapesníků. Ale ten poslední mámka někdy ztratila, když ho prála, takže... Jako stane se, že jo? Ale ty kapesníky se hodí prostě vždycky. Takže za ty jsem taky mega ráda. Takže tak. Dále tady máme DM dárkovou kartu, nebo no, prostě dárkovou kartu. Takhle to mám vypadá vevnitř. A je to strašně super, že já teďka do EM chodím docela často, tak se to hodí. Další tady máme tady tu flašku, která se mi ani nevejde do záběru, takže vám ji ukážu jakože nějak ještě podrobně nějakým dalším tam. Takhle se jakoby otvírá a je modrá, protože modrá je nejlepší a prostě dokonalý to je. Dále tady máme knížku. Takže tady je, jmenuje se to Alá dívka moře. A jmenuje se to Volání z hloubin. A jako za tu knížku jsem strašně ráda. Když, jestli tady tu knížku znáte, tak... Nevím, no prostě jsem vůbec nečekala, že to dostanu. Já jsem si prostě přála nějakou knížku. A takže jsem dostala tady. No. Takhle vypadá ze zádu. Jsou tady prostě ještě dalších asi... 6 dílů dalších, takže doufám, že to bude fajn. A třeba si to jakoby přečtu. Tady to je prostě nějaký podpark, takže zahazuje. Že doufám, že mě to budem bavit. A jdeme dál. Agnes a zakázaná hora. A takhle, když to otevřete, tak tady ze začátku hnedka prostě je nějaký, jako nějaký dopis. A podle mě to taky bude velice zajímavá knížka. Mě tady štědí. Tak.
teda ta knížka, což je super. Takže to by byly knížky. Máme tady Harry Potter Lego. Tady máme ještě k tomu tři postavičky Hermionu, který je Neville, který se taky ukupali, ho nechce zaostřit, a poslední tady je Moody. A pak tady mám takovouhle krásnou jakože knížku, která když se rozloží, tak vlastně z toho pak vznikne celá jakože třída. Já vám někam sundám prostě nějakou fotku, kde to bude prostě líp ukázat. Jako další tady máme Groota plyšáka, kámo, já ho úplně miluju. Taky roztomilý úplně. A je to super, takže jsem za ní strašně ráda a díky ve hlavičkou, to je úplně nejroztomilejší, takže Groot. Poslední věc je úplně nejlepší a největší taky, je musím jenom vylovit, a je to Pennyboard. Halo, prostě já dostala Pennyboard. Jsem za něj strašně ráda a prostě je to super, že jsem ho dostala. Takže Pennyboard. Takže tak. A teďka ten poslední dárek, nebo jakoby to prostěradlo, povlečení. Doufám, že jsme neříkala celou dobu prostěradlo. Prostě povlečení. Tak je vám ho douka. Tak to prostěradlo tady je jakoby polštář. Jsou tam jakože bradavice. A teďka tady, to nemám ještě ustílený, jo? Ale je tady prostě jakoby Harry. A ze zádu je prostě napsáno různě Harry Potter. Takže tak. Tak a tohle by bylo konec dnešního videa. Já doufám, že se vám líbilo. Pokud ano, nezapomeňte zanechat like, nějaký třeba odběr, ať už co nejdřív dostáhneme 50 odběratelů, a můžete se těšit na další video. Zatím čau.